Ahoj Rebeko. Ahoj Kaju. Rád ti po dlouhý době vidím. Rád bych ti položil pár otázek, co se stalo s klubem Hiltl a proč vlastně ta party, co se tam odehrávala, ta československá, proč skončila? No tam po změně v managementu se klub nově zaměřil a vlastně ten program, co mývali v pátek večer, se nečekaně hodně změnil a my jsme se tam z naší party už prostě nehodili. Jak to bude z party vypadat dál do budoucna? No v podstatě to bude dál jako doteď, akorát, že budeme v různých klubech. Tím, že budeme střídat, se staneme nezávislými a taky nám to dá možnost poznat různé lokality. Přece jenom každý klub má své podmínky a třeba na jednom místě nemůžeme podávat jednu hubky, na druhém zase ano. A tím vlastně našim hostům můžeme nabízet různé atrakce, třeba ne během jedné party, ale během celého roku. A to vidíme jako šanci. Měla jsi potíže najít nový místo pro pořádání tyhle ty akce? No, byla to celkem výzva přece jenom. Co já jsem taky nevěděla, je, že většina klubů už má na začátku roku vlastně udělaný celý program. A problém bylo spíš najít volný místo. Termíny. Volný termín, ano. To nebylo jako, že by nás někdo nechtěl, ale už prostě měli programy udělaný. Možná složitost byla taky ve velikosti klubu. Momentálně už jsme ve velikosti my, kde ve velkém klubu se možná ztratí na atmosféře a ve hodně malém klubu tam už je to... Už se tam nevejdou lidi. Už se tam vlastně nevedou. No. A v podstatě se dá říct, že na velikosti přece jenom občas záleží, což je taky pro, což je taky třeba argument pro kluby. Že když seš z party dost velký, tak tě rádi vezmou i to těch nejlepších klubů. Což bychom vlastně viděli jako cíl víc naší party v těch nejlepších a největších klubech. Ty říkáš, že velikost vaší akce je rozhodující faktor. Nebude to mít vliv na kvalitu ty vaší party? Ne, já si opravdu myslím, že jedno druhé nevyloučí. Na co budete klást v budoucnu důraz při party? No, jako od samého začátku je pro nás prostě důležité, aby se host cítil dobře. Kolik jich ještě letos bude? Plánujeme 4 akce. A kde vás lidi najdou? Poslední otázka. Naše hosty nás najdou na naší webové stránce a na Facebooku. Pojďme všetci ruky hore, daj do neba, tato party přece nemůže být bez teba. No, teď tady máme ještě jednoho dalšího účinkujícího. Co to říkáš ty, Michale? No, já jsem to pochopil tak, že Check It Out Party pokračuje dál, sice už ne v Hiltlu, ale kvalita zůstává nadále vysoká, lidi se mají na co těšit. Tak si připijeme na váš zdar a zdar Check It Out v Curychu. Ahoj. Zdar akce. Pojďme všetci ruky hore, daj do neba, tato party přece nemůže být bez těba. Příběh Check It Out Party pokračuje a my budeme v centru Curychu nadále pořádat party, která má atmosféru a styl. Cílem naší party je, jako od samého začátku, nabídnout ve Švýcarsku jedinečnou akci a večer nejenom pro krajany z České republiky a Slovenska, ale i pro všechny ty, kteří se ve Švýcarsku narodili v druhé nebo již třetí generaci a také pro příznivce českého a slovenského životního stylu. S tou snahou pořádáme po 2 měsících novou Check It Out Party, kde zkusíme naše cíle co nejlépe splnit.